stránka, jak získat tyhle ty brýle, mám ukážu, to jsou brýle. Se nám to načte. Kde jsou tady ty brýle? A jak získat pojem do té hry? Dám tuto hru i do popisku. Až budu ve hře, tak se vám ozvu. Ok, tady jsme ve hře a tady dáme tenhle ten dáreček. Klikneme a tady máme today. Tady máme tyhle ty brýle, to klikneme. A tady máme ten achievement. Dnes pojedu do inventáře, až budu v inventáře, tak sám ozvu. Taky tak jsme v inventáře, ale dáme refresh. Bum, a máme tady inventáři. Takže pokud se vám ten tutorial líbil, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček. Díky, že jste to dali video. A jsem přímýho Discord, domestický prci nemá. Chci se s vámi rozloučit, že čus lidi.